c'est Harry Potter, Kojak. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Já ti mu tam našrou! No kde nastav, tam jede pan Košťál. Já jsem Jirenka Pojtíková. On se mi teda ale domačí. Ty to krásně hrajou. Potom se vyřítil jakési kretén. Vyběhla tam. Hoši, buďte rádi, že je to za náma. Yeah.